Zde je Jirka a toto je moje nová seznamka. Chci se stát youtuberem, takže budu natáčet s mojima kamarádama anebo sám nějaké hry. Jo, a za kamerou je Mates, mě určitě znáte, jsem Mates a z mého kanálu a jsem to prostě já. Vydal jsem 2 videa, takže snad jste mi dali lajky. Děkuju. A tady s tím Hošanem budeme natáčet různé hry. Třeba GTA 5, budeme natáčet faily a různé takové blbosti. A teď vám půjdeme ukázat naše skatey a když tak, tady je ještě náš jeden kamarád, ten je trošku mladší a ten natáčí takové kraviny. Ahoj lidi. A jdeme. Asi nevíte, toto je skate od tady našeho kameranama Filipa. a tady toto je skate tady toho pána. Takhle. To je od Dana. Jo, tak, ale on nemá Jirka skate, ale on si bude přát na A Vánoce. budu hrát na kytaru. Takže možná uvidíte nějaké videa. Jo, Takže a tím, ale tady těma skateboardama Jsme to chtěli všechno ukončit. A ještě jeden malý trýšek nakonec. Fakt krásný triček. Strašně někdy lípe. Takže čabás. Čabás. Čabás! Čabás. Čabás.